Čau, já jsem další Jonci, zdravím vás, Gorion. A samozřejmě i tu šauzy u třetího dílu našeho Llama Craftu. I když Llama Craft je takové trošku blbé označení, že ano, Gorione? Ne, je zcela příhodné. Je zcela příhodné, jsme profíci. Tak jdeme stavět? Jdeme, tak jdeme. Ouch, pojď. Nech toho. Hej, mě už fakt štve jak vrčí, tyjo. No tak víš co? Já mu udělám boudu. Kousek odsud, pejsku pojď. Ale je to hrozné, jak můžete dlouho vrčet. To na to nezapomněl? Ou, oh, on se ke mně teleportoval. Jo, to no, hrozně pojď. Baví takovéhle psikusy. Tak já to tady s touto... Gerče, hodí už tam stavit to podzemí třeba, jo? Já sám. Já se postarám o tu... No nebo už budeš mít boudičku, no krásnou boudičku ti postavím. Bude přímo na míru na tebe. Těšíš se? Bude to hrobeček, co? Ne. Nejsem ty. Já mám svého psa rád. Tyjo, to je krásná bouda, já už se tak těším, až ji bude mít. A až si bude vychvalovat mezi ostatními psama. Určitě bude. Tak, já ho tam trošku víc zastrčím dovnitř. Když se mrknu na to překvapko. Nečkej, já ho ještě musím strčit dovnitř. Tak, je tam. Myslím, že tam, nechuj tam, myslím, že tam bude zcela spokojený. A občas tak. Může i utest. Ne. Chudák, no teď si dostal. Neměl jsi jednou to PvPčko, proč jsi ještě nevypl to PvPčko? Protože jsi mi dojde ten dneřek, jak jsi to dělá, čeče. No je v tom server listu, kde všechno nastavuješ. Aha. Tak jak hrajeme tu 1-4-2, tak to je taková pohoda, abyste nevěřili. Ej, Geriane, zkus to trochu dělat tak, jak jsme to měli. Ale jako, můžeš to trochu pozměnit, ale ta chodbička, ta se mi tam třeba hodně líbila. Ta chodbička? Jasné, bude, všechno bude. Tak jo, já se zajdu ještě pro sklo? Neuvažoval nad tím, víš, jako tak nějak víc, hele. Jo, ty jsi nad tím ještě neuvažoval. Ne, to není přesný vyjádření, hele, říkal jsem, že ne moc, víš. Jo tak, no jo, v pohodě, ty se postavil o to podzemí, tak teďka nám hraje hudba a já doufám, že není moc nahlas. Tudíž trošku stlumím, z té hudby občas jde strach, ona je fakt taková... Wow, krásná. Hele, nemáš nějaký torche, hele? Mám 4, no. Hoď mi torche nějaký. Ne, tak si za... Jo, a dolů je chceš hodit, jo, tak tady no, a to je světlo trochač. Už tam je? Já ty jsi tam rožnou, paráda. Není zač. A to v tom rohu, to mě vůbec nevadí, hoď sem nějakou torchu. No, tak si ji tam hoď sám. Dobré, tak já si budu muset udělat asi torchu, že? Tak si ji udělej. Trochu torche, jak si udělej. Jo, udělej, a už tomu neříkej torche, jo, prosím tě. Dobraž. Zní fakt hrozně divně. A tak originálně bych řekl. No, totálně originálně. Ej, máš nějaké tmavé dřevo? Kdybych měl, tak si ji udělej. Tak já se klidně můžu zajít, ale ten barček bude tak zadat. Mám, ježiš, nemluv furt. Jo, máš tak jedno. Kolik chceš, 4? No tak 6. Já ten vrchní rám dělám, jo, děkuju. Tak, přesně. Dobraž. 18, tyjo, 3x, jsi kolik? 18! Jo, jsme dělali maturitu spolu, víte, z matiky. Jsme byli ti největší frajové ze třídy, jsme se na to přihlásili, všichni si říkali, wow, ti dva se na to přihlásili, to je dost divné. To asi budou umět, nebo co? Jo, my jsme pak byli takové trochu hvězdy při normální matice, pak jsme měli seminář, ten byl tak milionkrát těžší než normální matika, a pak byla normální matika a věřte tomu nebo ne, ta byla tak lehká, že? No, to jsem chtěl říct zrovna, je to lehká. Tyjo, ej, my se úplně doplňujeme, všímáš si toho? Všímám si, my jsme se úplně shodli teď na tom zase. A mně došly, nedošly mi schody, ještě jich mám pár set. A mně došlo, že to bude pěkně hnusný v tom podzemí, čeče. Jo, to by to došlo, jo. To je dobrý slovní obrat. Hej, a všímáte si, jak už jsme vyspěli, že už jsme takový chytří. Smích je pořád podobnej u Gerči. Gertrudy. Ty Gerče něco měnil, že jo? Budeme ti říkat Gertruda nebo ne? A nebo ne. A nebo ne, třeba když chcem. Ne, my nechcem. Ne, já si myslím, že Gerča nám stačí. Jinak Gerian, jako jeho přezdívka tady ve videích, se už používá, ne, teda nepoužívá a už má novou přezdívku. Jaká je tvoje normální nová přezdívka, tak na 3 písmena, ne je? Taková krátká. Pat. Ne, já jsem myslel tu krátkou přece. Jo, tu krátkou. No, tu krátkou. A to je prosím William Demorte. William Demorte, i představte si, že ho tady oslovuju při těch letsplayích. William Demorte, prosím tě. Pomož mi rychle, William Demorte, no tady, pojď. Tak, uděláme komín a tady uděláme druhý komín, tak, ten bude menší. No to je paráda. Hnout si na záda, auto tančit. Dobré. To je teamplay. Je to teamplay. Kdybyste nás slyšeli zpívat, no vlastně vy už jste nás mohli slyšet u našeho vlogu číslo 2. Vlastně to bylo poslední video, kde jste mohli
ty schody jsou blbé. To bylo vlastně poslední video, nebyl to let's play, kde se mohli Geriana jakoby vidět. A pak se odmlčel na rok, no. Odmlčel, odviděl. Ale teďka už máme vlog číslo 3, no, jenom... jak si se mu ještě nesestříhal, že jo? Chceš ho sestříhat, Garčo? Ne, ani ne. Pev, jo. Je to z Brna, jak jsme měli trip do Brna. Jo, jinak u minulého dílu, vlastně úplně, jo, to jsme říkali. Co jsme říkali? Někdo tam uhadl to Brno. Jo, to Brno, šikula nějaká. Jo, já ti jdu navštívit, jo, dolů. Dobrož. No, to je paráda. Jaký bude můj pokoj, jak chci tento? No, však ten je tvůj. Tak to je paráda. Já jsem to věděl. Už mi děláš dveře, jo? Ne, jenom vchod. Tak jo. To já teďkom uvažuju, jestli udělat půdu nebo ne. Tož půda se hodí vždycky, že jo? A tam jsme mohli udělat sklad na té půdě, že? Jo. Tušíš? Udělejme. Ne, počkej, sklad bude v prvním patře a pak nechci nikde chodit. Ne, já bych udělal. Tam nahoře bude knihovna a enchanting table a tak. No jasně, knihovna, ty. Bude tak zajímavé, když tam uděláme knihovnu, kde se v životě nikdo neukáže. No, jak nevím, no. Já byl v knihovně jednou v životě, všude. Teda, ne, nebyl, jako, a ano, samozřejmě dělal jsem maturitu z češtiny, takže jsem tam byl pořád. No, pořád, dvakrát, třikrát. Dost na to, aby jsme si uvědomili. Aby jsme dali maturitu. A nebo tak. Jo, ano, už jsme, tyjo, už máme pár těch stepů za sebou. Třeba mi bylo 6 roku, to jsem si myslel, že je vrchol života. První pak jsem se posunul k 18, jsem si říkal, wow, tak lepší už to nemůže být. No vlastně, už to není lepší, už se cítím takový starší po těch 18. To je špatné, tyjo, já bych chtěl, aby mi furt bylo 18. To bylo tak super, když mi bylo 18. Těšte se, až vám no, bude 18. Spojený s tou 20, čeče, která 20... už klepe na dveře. Už klepe na dveře. Pomalu, ale jistě. Tak jako klepe, já ji slyším, že? Nějaká holka, jak jsme třeba na akci a balíme tam ty kočky, tak třeba se ho zeptá, a kolik je tobě? A on, no, za chvilku mi bude 20. Hej, to je hrozné. Já vždycky říkám, no před chvilku mi bylo 18. No, to já řeknu, ne, že mi za chvilku bude 20, a já řeknu 20, a ona ne, a já no dobře. 19. Hej, každopádně teďkom Gerča ulovil jednu holku, které bylo kolik, řekni to? Bylo jí 22. 22, cože? Ale úplně se k sobě hodili, ne? Oni nosí brýle, takže úplně si o tom mohli povídat. A jak ti sedí ty tvoje brýle, no a kolik máš dioptrý, no a jak to sedí? Já ještě jednou nesu postele, jo, králu. Dones, no to je nápad. Hej, ty dveře se vždycky zavřou. Hej, počkej, spalňu si můžu... No jo, my vlastně máme dole spalňu. Já jsem chtěl mít na půdě. Nejvíce je to spalňa, to bylo pro Slováky. Aha. Za odměnu, že se na nás díváte, víte? Spalňa je totiž... Spavn! Jo. Ne, počkej, co je to spalně vůbec? Spící místnost. Jo, spící místnost. No a Kusajdo, no ty se necul, já jsem to věděl. Kusatě. Pořád dělá kukačku na nás? Jela pořád. Kusajdo je náš kámoš. Kámoška samozřejmě. A tímto tě zdravíme do videa. Jsi ráda? Napiš to do komentářů a like a koment. Hej, to byla ta nejlepší věc. Ach jo, no hlaška, bože, to byla. To byla hlaška. Pojď se vyspat Lahaška. Trochu. No já se tu raději vyspat, aby mi... Hej, ale ten domeček se už začíná podobat fakticky krásnému domečku. Že? Já už pojedu. Oh. Geriane, co tam děje? No tam pauzu. Hoď, jo, vlastně. Jsme zpět, možná se to trochu slyšeli, Geriana tam vyšla ruzinka. Jo, já to střihnu vlastně, jsem si uvědomil teď. Hej, aspoň ty schody mohly být ze stejného dřeva. Teď jsou ze stejného dřeva. No až na ty dolnice. Tak já za to nemůžu, že ty jsi tam stavil tak blbě. Aaaa, moje vina. Je? To. Nebudeš tady. Ale neboj, nezlob se na sebe. Co? Jo, jsem se hrozně zlobil. Ale nemám se teda zlobit, jo? Ale nezlob se na sebe. Dobraž teda. Ty, my tady máme nějaký buklej blok. Ne, už nemáme. Každopádně, teďko mi vůbec nevím, jak udělat ten štít. Štít? No, štít. U domu je štít, víš, taková věc. Hrajeme tu vlastně samou hru? Jo, hrajeme pořád tu samou hru. Jmenuje se jak? Řekni to. Minecraft! No, Minecraft. Jinak teďka já se hrozně dívám na Stera Gderyho, ne? Je to fakticky frajer, viděl jsem teďkom skoro každé video, co vydal, vlastně úplně každé, co teďkom vydal v posledním měsíci, nebo dvou týdnech. Hej, ale teďkom jak rype do toho Minecraftu, já se tak vždycky začnu smát, to je tak boží, prostě ty ho narážky na ten Minecraft. Hej, a někteří ho tam tak za to občas hejtujou, chudáka. To je tak super, když něco, on si tak vždycky jak dlubne, tak... Jej, to je boží prostě.
Tu čest jsem teda ještě A neměl. přitom já normálně zastávám Minecraft na všech akcích, kde jsem a no teda už se o něm moc nemluví, ale já jsem kdysi jediný Gerian vždycky, jo fuj Minecraft. Tak nebudu se ostudu před lidma, ne? Jo, no, a já vždycky Minecraft, nejlepší hra, že jo lidi, zaslechl jsem Minecraft. Minecrafte? Pokud někdo z vás jde On to řekl fakt bez keců, jenom na veřejnosti před jo, lidma. Já se tím chlubím. Ale ne, Minecraft je fakticky dobrá hra, jenom teďkom jsme měli takový útlum, no. Jako já třeba svoji single player sérii asi už dlouho nevydám, jelikož tady jsme začali točit ten Minecraft a já bych se fakticky nerad přehrál, protože chápete, kdybych se přehrál, tak pak s Gerčou už bychom nemohli točit, že jo? Třeba dneska on prostě chtěl furt dělat nějaké nadstandardy. On prostě... protože on má ten server u sebe na počítači, no tak teda za 2 týdny třeba nemusí být žádný server s tímto. Nadstandardy. No a on furt chtěl stavět a tak, co to je? On furt chtěl stavět a pořád tady v offscreenu chtěl pracovat. Já jsem to není žádná pravda. A to není vůbec žádná pravda. Míšo, pojď už domů. Mně je strašná zima. Jestli nevíte, o čem mluvíme, tak mluvíme o Lukáši Pavláskovi. A jeho stojáka, a jeho stand-up vystoupení. On je fakticky frajer, ale už dlouho myslím, že nic neudělal. On byl teďkom u toho T-Mobile, takže si nahrabal peníze, ale teďkom se koupe na Seychellách a tak. Takže je v klidu. Ej, Uzino, Uzino, pojď se podívat. Šauzino? Jo. Ano. Můžu se podívat. A zatím to vypadá jako ta hlína tady, no, no wow, hej, to je fakt jako v prvním díle, počkej, ještě tady to sklodám. A jo, paráda. No tyjo, a je to úplně jak první díl. Jo, tak tady je moje spalňa. Hej, tak já si tady hnedka udělám interiér. Tak, dum. Už tady mám interiér, dívej. Oh, krafták, jo, co, jeden krafták. Stoleček, no to je pěkný. No přesně to, crafting table. Tak to já si taky udělám nějakou vymoženinu u mě v baráku, hele. Vymoženinu, jo? Cool. A začnu dveřma teda. Ej, a pak můžeš jít i na půdu, ona už je takřka hotová. Takřka? Takřka. To znamená téměř. Aha! Kdyby Chudu. Náhodou, chápeš? Chápu. Wow, a teďko se tady přidal takový nový designový prvek a fakticky neostýchám se říct, že se mi líbí. A ten je? A ten je. No, to se podívat. Hej, ale jinak bych to udělal fakticky, já nevím, třeba pokoj pro hosty, jo, jinak teďko mě napadlo, že můžeme točit s někým třetím, no, co ty na to? Vždycky napadnou úžasné věci, hele. Ale tak to by bylo fajn, ne, někoho šikovného, krásného, třeba holku. Jo, tak to jo. Nebo žádnou parka k nám nebudeme vadit. Ne, to byl vtip. No, my jsme chtěli s někým točit, třeba s Burdíkem, to bylo tak fajn, že? A pak se na nás vykašlal. Burda jeden. Jo, no. Lukáš. To byl vždycky doktor Sleep, já jsem takhle dokázal nikdy říct, jo. Doktore Sleepe, pojď sem. A vidíme de morte ty taky. Hej, to je tak hrozné ty vaše přezdívky. To mám Gerča, pořád mi říkej Gerčo, klidně. A na Warcraftu se teďkom oba dva tak jmenujeme. On je William de Morte a jsem Shouzy de Morte. My jsme z klamu de Morteu, víte? Hej, já si tam asi už donesu věci normálně, jak mě to tak napadlo. Tak pracuju, jako říkám si, že bych měl, ale nějak se k tomu nemůžu dostat, no. Nemůžeš? A, ne, nechci dělat hulky, mám dost hulek. Hej, tyjo, musím ještě ten štít vylepšit na tom baraku. Protože ta střecha jako, ano, co ten se povedla, ale ten štít trochu, no, nic moc ti povím. Nechceš to jít zkonzultovat? Ty, pojďme, půjdu na to. Počkej. Že ne, a budu mít klid. Ne, já ty komu. Já to budu zkonzultovat, to víš, jo. Počkej, já to ještě opravím, já už vím jak. Jak to, že mám 6 truhel, kde jsem to vzal? No možná v tom podzemí, jak jsem byl v tom chrámě. Jo, jinak, až dostaneme ten dům, tak budeme chodit na prozkoumavačky a na takové věci, to si vůbec nebojte. Jestli o to budete ochuzeni, ne, v žádném případě. Sa nebojte, no. Nebojte. Tak, ale dívej, udělal jsem něco epického podle mě. Okej, se rád podívám hned teď. Počkej. Shouzy Gerian je Gerča dokonce, wow. A Shouzina. Gertruda. To je tak krásné jméno a rostomilé. Posobí nad ke mně, jak vypadá to u mě, co? Hej, počkej. Hej, za chvilinku, já jenom dokončím tady. Jaj, ty vůbec nevíš, Shouzino. Ti truhly přece patří nahoru všechny. Takže chceš nahoře sklad? Hej, no, ale jasné. Ne, to jsou truhly na osobní věci. Ne, nemáš určitě osobní věci, tolik osobních věcí. A tak ty jakože máš nějaké...
to pak chci vidět teda tvoje dobré, osobní tak věci. Dobré, tak osobní věci bude jedna truhlička. Chelsea, tvoje diamanty znárodňujeme. Ty jsem si vydělal. No jo. Ej, nemáš nějaké dřevo světle? Jakože obyčejné? No, já si jdu natěžit teďkom už. Trošku tady natěžím je, my tak máme hnedka lávu, to je paráda. S tou můžeme něco pěkného udělat, třeba dát na to sklo a jak to tu v noci svítí, to bude nádherné. Mě se vůbec nechce dotěžovat ten krypostrom normálně. Já jsem v životě nic nedotěžil, teda vždycky. Neustále pořád něco dotěžuju. No teda, u mě je to pravda, že já furt něco po někom dotěžuju. A vůbec nevím, kdo tady hraje všechno na tom serveru. Mně se zdá, jako by tu hrál nějaký nezbeda, ale ty to určitě nebudeš. Ne. Nebudeš, že ne? Ne. Tak. A já prostě nedokážu pochopit, tu náš neuvěřitelný talent vždycky postaví něco dokonalého, tyjo. Jo, ale je to fakt husté, no. To už hraničí prostě úplně, já nevím, s Nobelovkou, nebo nevím. No, tyjo, Nobelovka za hraní Minecraftu. Ej, já si myslím, že o to nejsme moc daleko, ale nedávno jsem tak uvažoval, jestli vůbec bude... Kde jsi o ty věci? Naše dole ještě. Ah, super. Jsem tak uvažoval, jestli vůbec ještě bude nějaký Minecon. Oho, tak děkuju, vole. Doprostřed ty nejcennější věci, jo, jako ej, je... No a jídlo, že jsi mi vzal všechno, které jsem si ulovil. Ej, já jsem neměl místo pro nic jiného, než pro to. Než pro jídlo, co? Pro... Ej, ale kde je jídlo? Já potřebuji jíst. Tak jídlo mám u sebe, to je cená věc. Tak mi ho dej. Já ti dám kousek, na. Jak kousek? Kousni si. Hej, vole. Dřevěné předměty budou vpravo zatím. Ej, dej mi to jídlo, já jsem se ho natěžil. No, okej, okay, tak se ho nech. Až umřu, tak to bude tvoje vina. A jenom tvoje, ani komu jinému to neřeknu. Na, ležíš to na zemi. Já už se nahoře. Co za Jinko? Potíč. Co pustit? Ona chce číst. Potíč. Číst? Potíč. A já nevím, co říká. No tak jo, tato nekalá situace, nás od to, nekalá situace, nám neumožňuje již natáčet dále. Oh, nech toho. A proto se s váma loučíme pro tento třetí díl. Chápete, v jakých podmínkách natáčíme, takže chápete, celá rodina doma, furt, neustále 24/7, teďkom u Geriana, když má bráchu, tak tam bude pořád, jo. Přesně. No, ale... Možná příští měsíc už budeme spolu bydlet. Teda už je 22.8. 1.9. bychom možná spolu už měli bydlet. Což je hrozné, že jo. Ej, ještě nic neáme totiž zařízeno, víte? Ej, ještě náhodou bydlíte v Brně a máte fakt pěkný byt a máte tam místo pro dva, tak za 2000 jdem k vám. A už my zvlášně musíme končit, Honzo. Jo, tak jo, mějte se pěkně a... Ahoj! Ahoj!